Škoda Auto střední odborné učiliště strojírenské pořádalo další den pro dívky. Cílem akce bylo přiblížit žákyním základních škol firmu i učiliště a názorně ukázat, že i oni mohou ve Škoda Auto dosáhnout vzdělání a uplatnění odpovídající jejich představám, včetně dalšího kariérního růstu. A zájem dívek o studium právě v automobilce skutečně vstoupá, i když chlapci mají stále značnou přesilu. To číslo v současné době je téměř 13%. Neříkáme, že jsme úplně spokojeni, samozřejmě to naše přání je mnohem vyšší. To vlastní číslo bude samozřejmě odvislé od atraktivity těch jednotlivých oborů, které jsou zase navázány na potřeby naší společnosti Škoda Auto. Ale myslíme si, že stejně tak, jako je atraktivní přítomnost žen v tom vlastním výrobním procesu ve Škoda Auto, tak úplně stejně je i pro nás přínosem, pokud budeme mít více dívek při studiu na naší škole. Studovat na tomto učilišti neznamená mít velký zájem pouze o auta. Máte pravdu, že když se řekne Škodovka, že se předpokládá, že sem k nám chodí hlavně chlapci, ale já musím říci, že některé obory, lakírník nebo obraběč, jsou určitě vhodné i pro děvčata a zvládají je bravurně. A dokonce musím říct, že i na některé neočekávané obory, jako je třeba automechanik, se nám tu a tam hlásí děvčata. A tady musím říct, že děvčata většinou vědí, do čeho jdou a jsou mnohdy mnohem lepší než chlapci a zvládají to naprosto perfektně. A také dívky základních škol si při prohlídce a možnosti okusit své dovednosti vedly velmi dobře. Mohli jsme si poslechnout o autech, co tady jako studenti dělají, jak třeba se jim líbí, jak můžou vyrábět ty auta společně a jak se na to všichni podílejí. A říkají, že se mi to moc líbí, že se tady všichni seznámějí společně na tom autě a že se jim celkově Škodovka líbí a že byli jako rádi, že když si měli vybírat školu, takže šli sem. Vyzkoušeli jsme si zapojit, jak začne svítit jako žárovka. Studenti nám pomáhali a velice nám to pomohlo, protože podle obrázku jsme to zkoušeli a studenti nám pomohli. Líbí se mi tady, já si myslím, že to určitě pomůže. Já teda vůbec nevím kam a myslím si, že bych sem asi ráda. Je to hezká jako spolupráce, a jakože ty učitelé se chovají i slušně jako k těm studentům a pomáhají si a jako jo, je to tady pěkný. Největší zájem mají dívky o obor provoz a ekonomika dopravy a autolakírník, popřípadě o obor mechanik elektrotechnik. Nabízíme v současné době 14 oborů denního studia a to jak 3letých oborů, tak 4letých oborů. To je ta nabídka pro příští rok a my jsme rádi, že v rámci dnešního dne, kdy tady přivítáme 230 dívek z celé republiky, ať už z toho současného regionu nebo i z těch vzdálenějších, tak je budeme seznamovat nejen se školou, ale i právě s nabídkou pro příští školní rok. Další šance prohlédnout si učiliště budou mít zájemci už brzy. Rád pozvu celou veřejnost, rodiče i žáky základních škol na den otevřených dveří, který se bude konat v sobotu 3. prosince právě na naší škole. Roman Klesa, 1. Boleslavská.